Pirátky a Piráti, Krajského sdružení Praha, vítám vás na pravidelné měsíční schůzi. Dnes začínáme o něco později v důsledku nutného mimořádného jednání předsednictva, které jste měli možnost slednout. Většinou máme na program daleko více bodů na řádném jednání, nicméně zítra nám odpadlo kvůli Velkému pátku řádné jednání, tak jsme to museli udělat dneska. Program schůze je zhruba takový, že teďka budeme mít krátký ještě vstup za předsednictvo, následně bude představení nováčků a grilování zájemců o členství. Dál bude report ve tři čtvrtě, bude report mediálního týmu, následně pražského volebního výboru a budou následovat republikový výbor, report magistrátu, následně report senátu a zhruba od 7:30 do 8:00 report z poslanecké sněmovny. Teď za předsednictvo KS Praha z hlediska reportu bych rád vlastně konstatoval, že máme výborné týmy, které pracují jako, které jsme si sestavili a které sestavilo už PKS před námi, to znamená mediální tým, náš volební tým, naši volební manažeři a další. A tím pádem vás nebudeme zatěžovat dlouhými raporty my, necháme to všechno na ně, protože to hlavní je jejich práce. Já bych na tomto místě jenom rád ještě členské základně a příznivcům ohlásil, že připravujeme společně se skupinou práce s lidmi, vytvoření jakéhosi oficiálního týmu práce s lidmi, který bude jakýmsi týmem pro personální věci v budoucnosti a abychom hned od počátku zvyšovali naši kvalifikaci všech členů, tak jsme hnedka uspořádali vzdělávací akci, která bude ve středu příští týden od 6:30. Měli byste během ještě dnešního večera nebo případně ještě zítra dostat pozvánku s tím, že je tam tentokrát asi omezený počet míst, ale vlastně doufáme, že se nás sejde dost, který mají o personální práci zájem, aby jsme mohli absolvovat tohle první školení a potom se budeme vlastně věnovat dál, řekněme tomu, kompetenčním modelům pozic, které potřebuje krajské sdružení obsazovat a vlastní, řekněme, práce s našimi talenty. Tohle je za mě, zeptám se, jestli je něco nového v oblasti KETu nebo v oblasti přípravy senátních voleb, tady kolegu Ondra Chrást, prosím. Jo, tak já bych teda informoval na základě žádostí některých městských částí a na základě našeho dřívějšího slibu chceme v nejbližší době, respektive příští týden hned vypsat diskuzi o potenciálních senátních kandidátech pro volby 22, což jsou obvody zjednodušeně řečeno Prahy 6, Prahy 10 a Prahy 11 a 15 plus mnoho nějakých jakoby oblastí k tomu. Přesné rozvrstvení těch oblastí bude samozřejmě zveřejněno, respektive už je zveřejněno, to jsou senátní volby. A chtěli bychom otevřít diskuzi o senátních kandidátech tak, aby jsme někdy v červnu, nejpozději v září, měli na stole jako jména, která by jsme mohli do senátních voleb 2022 vybrat. Možná si řeknete, že to je moc brzo, ale na základě minulých zkušeností, kdy jsme vlastně neměli ještě třeba v únoru, v březnu kandidáty, bychom rádi toto velmi urychlili, čili očekávejte v těch městských částech, kterých se to týká, naši aktivitu s tím, že hledáme, pole je otevřené, je to spíš o té diskuzi, myslím si, že bychom k tomu mohli uspořádat ještě nějaký diskuzní večer, kde bychom si vyměnili názory, takzvaný pirátský úterek, takže
myslím si, že jako vedoucí politická síla v této zemi máme stavět kandidáty nebo podpořit vítězné kandidáty. Prostě musíme mít příští volby 3 ze 3 senátorů v Praze a to jsme si dali tady s předsednictvem za cíl a v nejbližší době vypíšeme diskuzi, nikoliv ještě rozpravu nominační, ale diskuzi právě o jménech kandidátů v těch obvodech. Takže počítejte s tím, to je za mě asi všecko, co se týče reformy, respektive nových jednacích řádů, ketů a podobně, asi dám slovo ještě Zuzce Freitas, která, ať nemluvím jenom já. Ondro, děkuju. My jsme dokončili nějaké, nebo nedokončili, my jsme absolvovali setkání s řadou vedoucích ketů, respektive prošli jsme si řadou ketů, pokračujeme v tom, máme pozbírané kontakty, naše skvělé dvě koordinátorky se snaží udělat nám v tom nějaký přehled a před vykopnutím je debata k nové úpravě jednacího řádu, což bych ale spíš zase nechala na Ondrovi, to je jeho parketa. Nejsi slyšet, Dane? Jo, díky moc. Já se jenom zeptám. Já vím, že co se týče rozpočtu a souvislosti s volební kampaní, to bude zvlášť report volebních manažerů. Jenom ještě ohledně pice a jeho provozu. My jsme řešili v minulém měsíci i bezpečnost, respektive otázky vlastně dění a kolem pice. Proběhly tyhle akce, Honzo, to je hlavně na Honzu, protože náš předseda, aspoň myslím, že si sednul do výboru bezpečnost a dělal si bezpečnostní ten prohlídku. Proběhlo to, nebo to ještě bude? Už jsme měli k tomu první setkání, ještě k tomu bude jedno, kdy na to chci domluvit jednoho dobrovolníka, který nám to pomůže ještě líp projít a připravit. Jo, paráda. Díky moc, to je jenom, že to bylo v plánu a že se k tomu taky budeme muset nějakým způsobem vyjádřit. Fajn. Teďka tady už nemáme žádný další body za CFko, tak bychom rádi přikročili k představení nováčků. Asi začneme nováčky. Je to tak? Nebo možná je budeme mít najednou od společně s zájemci o členství. Máme to v jednom bodě. Jirko? Uvidíme. Jo, už by měli přicházet pomalu. Tak jo, super. Vyčkáme na připojení a budeme grilovat. Ahoj, Petře. Ty nás asi slyšíš? Jo? Snad tě slyším, snad tě taky uslyšíme. Tak jo, dál tady máme dalšího Petra. Je, to se nám bude plást. Takže poprosím potom, abyš budu dotazy, tak aby jsme se obraceli vždy na Petra. Přesně. Ještě budou další nic. Můžeme, já si myslím, že bychom měli začít. Já tady teda vítám Petra Boháčka a Petra Lejnara. Dám vám slovo, abyste se mohli uvést a následně budou nějaké dotazy. Takže asi začni, Petře Boháčku, aby si jakožto první v abecedě. Tak dobře, tak já začnu. Slyšíte mě? Super. Ahoj, tak díky za možnost se nechat ogrilovat tady. Já jsem Petr Boháček, už jsem u Pirátů registrovaný příznivcem od roku 2017. Co dělám, tak já jsem už asi 5 let analytikem Asociace pro mezinárodní otázky, kde komentuju pravidelně zahraniční politiku, americkou politiku, dělám nějaké odborné publikace a hlavně za poslední 3 roky jsem se jako univerzitní výzkumník věnoval kosmickým technologiím a kosmické politice a to
je mojí náplní pracovní i nyní. Co se týká Pirátů, tak já jsem se už v roce 2018 podílel na psaní toho celoevropského programu pirátského, pak jsem pomáhal tvořit nějaké části nebo programový dokument kosmické aktivity s Verčou Murzenovou. Společně s Tomášem Jungwirtem jsme představovali před dvěma lety pirátskou vizi pro bezuhlíkové Česko, kterou jsme různě ve straně na různých úrovních řešili. Pak jsem jako expert pomáhal poslancům Petrovi Třešňákovi, Ondrovi Polanskému a teďka už jsem součástí dopravního týmu, také pomáhám v EZO týmu, takže myslím, že ve straně jsem docela zapojen a chtěl jsem vlastně hlavně se posunout z té roviny registrovaného příznivce na člena strany, protože mi to přijde jakoby víc než správné a možná už jsem to měl dělat dávno. Tak děkuju. Děkuju moc. Já, než dám slovo Petrovi Lejnarovi, jenom se zeptám, proč KS Praha? Jsi tu doma, nebo jak? Přesně tak, bydlím v Praze. Teďka teda jsem momentálně ve Florencii na univerzitě na několik měsíců, ale to je jenom dočasný. Jinak jsem v Praze 10 ve Vršovicích. A vlastně, jak tady byla ta debata o těch místních sdruženích, tak nemám vlastně žádný vysvětlení, proč jsem si vybral přímo KS Praha, ne to místní sdružení, takže možná se určitě budu chtít nějak i zapojit do aktivit na té úrovni. Mm-hmm. Dana, není tě slyšet, zapni. Jo, děkuju. Já bych dal teďka ještě slovo Petrovi Lejnarovi a potom dáme otázky na střídačku na oba. Takže Petře. Tak vás zdravím všechny. Teď se cítím být trošku zahambený, takovou erudici já rozhodně nemám, teda, co jsem teďka slyšel. Ale dobře. Já začnu asi od konce. Proč KS Praha? Já jsem z Prahy 22, konkrétně z Pitkovic, s tím, že my spadáme pod Uhřiněves, pod Ondru Kalše, s tím, že tady není místní organizace. Takže bylo mi doporučeno, abych teda šel touto formou skrz kraj, anebo skrz Prahu 10, což zase já třeba na té lokální úrovni úplně jakoby Praha 10 je od nás poměrně dost oddělená, tak mi přišlo jakoby rozumnější jít tou formou krajskou, tak to je jenom proč tohle. Jinak je mi 45, skoro 20 let se pohybuju okolo řešení bagatelních pohledávek a nějakým způsobem fungování s nima tak, aby ideálně do toho nemuseli být zapojovaní exekutoři. Takže dluhová tématika je téma, který se věnuju celý život a který nějakým způsobem je to, co mě baví, to, co mě zajímá, souvisí s tím nějaká jakoby softwarová podpora, vývoj nějakých aplikací pro advokátní kanceláře a tak dále a tak dále. To, co mě jakoby baví a co jsou i témata, který u vás rezonují poměrně dost, jsou ty témata, které se týkají exekutorů, kdy samozřejmě ten přístup, který k tomu Piráti jako takový asi mají, je veskrze správnej. Nicméně myslím si, že člověk jakoby z praxe, který to opravdu dělá 20 let, asi je schopný jako něco říct, co dává k tomu trošku smysl. A není to jenom v té rovině čisté teorie a nějakých čísel a výpočtů a statistik, protože ta praxe bohužel je dost často trošku jiná. No, to je asi v kostce všechno. To proč Piráti, aktuálně já jsem s Ondrou Kalašem z Prahy 22 v kontaktu asi od, jak začala korona, někdy od dubna minulého roku, s tím, že jsme pořád jako řešili, co a jak, když je korona, takže na to, proč Piráti a teď, tak to, takhle se to o rok posunulo v podstatě celá ta moje angažovanost. Měl jsem možnost v roce, teďka nevím, 2015, co se týče nějaké politické angažovanosti, se podílet jako volební manažer na volební kampani pana profesora Štecha, což není Štěch. Štech byl prorektor Univerzity Karlovy, který kandidoval za ČSSD, což byla jako moc zajímavá zkušenost.
Takže to jsou ty mý politické zájmy, tyhle ty věci mě baví, baví mě se podílet na těch kampaních, baví mě nějakým způsobem ty věci posouvat dopředu, tak proto vy, no, protože asi mi jste nejblíž, řeknu to na rovinu. Děkuji moc. Já teda teďka dám první slovo kolegům z předsednictva. Zuzka Freitas se hlásí a potom, když se objeví nějaké dotazy, tak je budu číst dotazy z pléna, případně budu prokládat našimi vlastními. Díky. No, Zuzka Freitas usoudila, že jsme velmi dobře zhodnotili tu naši úvodní schůzi PKS, protože tady pánové jsou zářným důkazem toho, že MS Praha 10 můžeme už úplně zrušit. Ačkoliv je to velmi progresivní místní sdružení, jako členka o tom něco vím a vy tady oba dva nám dáváte košem, tak teda pánové, já nevím. S mým hlasováním to dneska bude velmi ošemetné. Mimochodem, Praha 10 vás samozřejmě rada přivítá a k Pitkovicím můžu říct, že vzniká nové sdružení Hostivář Praha 15 plus Petrovice, což je vedle. Tak to je jenom pro informaci, že tam už se sešli a že to vypadá taky velmi nadějně. Tak to jenom tak. Ale už jsme vlastně zase zrušili, tak dobrý. Děkuju. To je asi jenom vyjádření na vás, to není úplně dotaz. Já se zeptám z dotazů z publika. Jirka Brůžek se ptá jednak asi na každého z vás, proč se zatím nevěnuješ nějakému místnímu sdružení, pokud není, tak kdy plánuješ založit to své místní sdružení? Možná s Ondrou Kalašem, nebo sám, to nevím teďka. A potom ještě se Jirka zeptal, jestli má nějaké politické zkušenosti mimo Piráty. To bude asi spíš na Petra Boháčka, protože Petr Lejner se k tím přiznal. Ale možná má ještě nějaké další. Takže kdo chcete odpovědět první, tak se přihlašte, Petře Lejnere. Tak já jestli můžu, určitě sám zakládat místní sdružení nechci, určitě chci fungovat s Ondrou, protože si myslím, nebo aspoň mi to tak přišlo, jsme si padli docela do oka a není důvod jako něco kolem toho vymýšlet dalšího. A to proč, co tam byl ten druhý dotaz, proč... Nějaké politické zkušenosti mimo Piráty. Jo, politické zkušenosti jenom v rámci SocDem, takže žádný jiný politický zkušenosti nemám. Říkám, byl jsem ten dělník, který obcházel ty stánky a řešil a komunikoval a zařizoval, tak to je moje politická zkušenost, což je teda jako mimochodem strašně zajímavá zkušenost. Je tady doplněný dotaz vlastně, pokud ano, tak proč jste podpořili tu kterou konkrétní stranu? Tak, jako historicky? No jasně, myslím tím asi právě s tím zapojením zrovna tady. Proto to asi vyplývá s tím, jak asi to vyplývá s nějakým mojím smýšlením a samozřejmě tohle se odehrávalo před spousty let. Kdy, a teď to neberte nějak špatně, kdy prostě Piráti mi nepřišli jako rozumná alternativa k ničemu. To se až jako z mýho pohledu třeba zašlo krystalizovat třeba 3 roky zpátky. Jako z mýho pohledu, já samozřejmě to může být pohled, který se vám třeba nemusí nezbytně nutně líbit, ale prostě z mýho pohledu Piráti začínali být volba pro mě třeba opravdu tak 3-4 roky zpátky, kdy jakoby ty názory byly už takový, že pro mě jsou jako blízký. Jo? Samozřejmě spousta věcí, které se předtím děly, prostě mi nějakým způsobem úplně blízký nebyly. Asi co se týče mýho smýšlení, nechci říct, že jsem levicovej nebo středovej, ale asi určitě nejsem pravicovej. A myslím si, že tak, jak to teďka děláte, mi to přijde v pořádku. Je to prostě správně. Ty věci směřují tam, kam mají, jde se za tím, aby to fungovalo a to je podle mě tak, jak to má být, jo? Že se neřeší, kdo je pravej, levej, prostě jde se, dělají se věci tak, aby fungovaly, aby dávaly smysl, aby měli nějaký cíl, aby ten cíl prostě fungoval. Což je pro mě strašně důležitý teda.
Díky. Já teďka dám slovo druhému Petrovi. Omlouvám se, moc mluvím. A vítám mezi námi je Míru Beránka, dalšího místopředsedu, takže Petře. Já jen krátce, jiné politické zkušenosti u žádné jiné strany nemám a taky se těším na fotbal na Františku s Majkým, jak tady padl další dotaz. Dobře, já se teda zeptám teďka obecněji, protože to je ta věc, kterou se ptáme často a myslím, že ke grilování to patří. Co pro každého z vás je tou největší třeba bariérou v současném programu Pirátu nebo v současném působení Pirátu? Že bez čeho, když neřeknete, že by se něco nelíbilo, tak bez čeho byste se obešli v programu Pirátu nebo v působení vůbec? Teďka nemyslím jako roli koalice a opozice, teďka myslím to jako konkrétní ideový nebo programový téma, jestli je. Můžu začít Petr Boháček, jestli... To je těžká otázka, teď se snažím prolistovat všechny jakoby kouty pirátského programu a úplně mě nic konkrétního nenapadá, možná jenom, že a chápu, že ten program je zrovna teda stále jakoby ve výrobě, když to takhle řeknu, takže to je taky těžký hodnotit, ale nic, co by mělo nějaký vyložený vykřičníky, mě teďka z hlavy nenapadá a nevím, jestli to je tím, že se tak strašně identifikuju se s tím programem, nebo že neznám všechny jeho oblasti a věci, se kterými vlastně bych mohl nesouhlasit. Dobře, díky za vyjádření. A Petlejnara? No, teď to vypadá, když začnu s něčím. Ne, určitě z větší částí, nebo takřka naprostou částí se identifikuji, jinak bych tady nebyl. Ale vnímám spíš takovej v některých ohledech trošku jako idealismus, který je ale z mýho pohledu jako v pořádku, protože jinak se ty věci prostě posouvat dopředu nedají. Protože když nebudu mít cíle na 200%, no tak nedosáhnu stáže, jo. Prostě když budu mít cíle na 100, tak dosáhnu 50. Takže tohle za mě asi jako není problém, ale je to prostě vnímám tohleto. Ale to je asi daný i trošku u mě i věkem a tím, jak vidím, jak spousta lidí funguje nebo spíš nefunguje. Takže asi ta identifikace u mě tam je a ten idealismus je podle mě jako potřeba, jako nezbytně nutně, protože bez toho to jako nefunguje a je vidět, že to funguje prostě, že se to daří někam posouvat, že se ty věci mění i věci, o kterých by člověk řekl, že se změnit jako nedají. Takže tak, no. Děkuju. Další dotazy z publika je vlastně Michal Dnibovský se ptá na váš názor na autorský zákon, problematiku ochranného svazu autorského a podobně. Máte v tomhle ohledu nějaký vyhraněný názor v podstatě na ten programový postoj, ideový postoj Pirátů? Jste ochotní ho zastávat? Já pokud můžu začít, tak jen tak krátce, určitě jsem ochotný ho zastávat. OSA je pro mě jedna z, když to tak řeknu, až jakoby největších mafiánských organizací, takže rozhodně jsem v souladu v tomhle směru. Děkuji. Tak co se týče OSA, tam ten názor mám asi stejný, protože opravdu to je organizace, která jako z mýho pohledu absolutně jako pozbývá svýho smyslu. Na druhou stranu samozřejmě v tom širším kontextu, co se týče autorských práv a ochrany autorských práv, to by byla debata asi jako nadlouho. Jo. Je spousta věcí, s kterýma souhlasím. Ohledně řeknu zneužívání těch toho, že jsem tvůrcem nějakého díla, který je teda pod ochranou tady toho zákona. Na druhou stranu jako chápu, že když někdo nějaký autorský dílo stvoří, tak jako jistou míru ochrany si zaslouží. Otázka je, jak dalece ta míra té ochrany je jako zdravá. Jo, tak to je zase na dlouhou debatu, jako tohleto podle mě. Děkuju. Já mám teďka dotaz přímo na tebe, Petře, na Petra Lejnara. Jaká je podle tebe nejdůležitější změna, kterou by bylo dobré udělat, aby se ti nejchudší dostali z dluhových pastí?
Za 20 let, co to dělám, vám na to asi úplně nebudu schopnej odpovědět. Problém obrovský je v tom, že ty dluhové pasti ve velkém množství případů si ty lidi vytvářejí s naprostým vědomím toho, že do té pasti padají. To znamená pravděpodobně nějaká prevence toho, aby ty lidi do těch pastí nepadali. To je jako naprostá nezbytnost. Jo? Prostě jakmile člověk jako obecně, který není jakoby gramotnej v tom, jak hospodařit s penězma, tak prostě vždycky budou ty dluhy vznikat. A pak se tady můžeme hádat, jestli jsou exekutoři zbyteční nebo nejsou. Za mě z velké části zbyteční jsou, protože to jsou jenom továrny na peníze, nic jiného. Ale je otázkou, jak tomu přistupovat. Jo? Jako to je strašně jakoby ošemetná otázka. Je spousta lidí, kteří si moc dobře uvědomují, že dluhy se nedělají, tak k tomu přistupují. A je spousta lidí, kteří naprosto programově si ty dluhy vytváří. Překvapivě spousta těch lidí, kteří ty dluhy vytváří vědomě, se pak umí velmi silně ozvat a hájit se slovama, který třeba Piráti v dobrý víře tlačej, ale vlastně vůbec neslouží těmhle lidem. Já nevím, jestli to je srozumitelné, co já říkám. Jo, prostě jde o to cílení toho, kdy ten dlužník jakoby se do toho problému dostal. Řeknu maminka na mateřský, který otec nevyplácí výživný, tak to je samozřejmě problém jako zásadní. Ten samý problém je vymáhání dluhu po nezletilých. To je jako čirý zvěrstvo a divím se, že se tím někdo byl ochotný zabývat po tolika letech až teď, že prostě po dětech se tady vymáhají dluhy. A je to jedno, jestli se vymáhají od 15 nebo od 18. To je prostě, to není jako vůbec důležitý. A tak jako říkám, ale je potřeba strašně jako rozlišovat to, kdo ty dluhy dělá, jo, a jakým způsobem to funguje, a ten začátek toho není u toho, že ten dluh je a má se řešit, co s ním, nebo se nějakým způsobem má jako provádět nějaký odlužování v nějakých, nevím, 10letých cyklech. Prostě je to možný prevence. Jo, díky. To myslím, že je jasný. Já jenom skočím ještě k dalšímu dotazu, který tady přibyl. Jestli můžeš krátce ty zhodnotit aktuální situaci na radnici Prahy 22. Ondřej Vojta zdraví ze sousedních Petrovic. Já se přiznám, že teďka, protože se mi před půl rokem narodilo dítě, tak jsem z toho trošku vypadl. Jinak předtím jsem to sledoval teda opravdu hodně. Asi ta situace je tam od voleb trošku lepší, než byla. Já jsem měl možnost párkrát se dostat do nějakého sporu i s bývalým vedením radnice, takže jako jsem to sledoval, co se tam dělo velmi pečlivě. Teďka to byl jistě dotaz zrovna na odvolání pana starosty. Takže přiznám se, že já teďka posledních půl roku úplně to nesleduju, takže jsem trošku odtržený. Teďka pro mě bylo důležitý křičící dítě, aby spalo. Takže teď se do toho pomalinku zase tady, co se děje na radnici, dostávám zpátky a tohle k tomu asi nejsem úplně schopnej teďka jako odpovědět. Dobře. Já bych teda se ještě zeptal vás obou. Máme asi 3 minutky ještě v programu na to, v podstatě po sněmovních volbách, ať dopadnou jakkoliv, za předpokladu, že dopadnou aspoň tak, že se Piráti zase dostanou do sněmovny, tak co by podle vás mělo být to úplně první a základní, o co bychom se od dne nula ve sněmovně měli snažit, respektive ten nově utvořený poslanecký klub. Jestli máte nějakou prioritu, která podle vás z toho programu Pirátů ať dlouhodobě, nebo jak ho znáte teďka, vyčnívá, že to by bylo to číslo 1 a že to ostatní bude následovat. Teďka Petrovi Boháčkovi by dal slovo první. Tak možná tím hlavním cílem, na který tady už tahle země několik let čeká, je, že se odparalizuje, protože mám pocit, že je naprosto paralizovaná
před jakoukoliv snahou dělat něco efektivně a z mojich zkušeností, z mojí oblasti jako zahraniční politiky a nějaký jakoby vědy a technologií, tak tam je třeba obrovský problém, že my teďka jako Česká republika nemůžeme lobovat a vyjednávat si podporu z Evropské unie pro výzkumné projekty, pro průmyslové aktéry a jsme vlastně odřízlí od velkého balíku peněz, který bude určovat jako budoucnost vývoje naší ekonomiky nebo evropské ekonomiky, to samé s zelenou dohodou, takže podle mě jakoby tohle je jenom ta krátká výseč toho, že ten hlavní cíl podle mě bude jakoby odemknout ten stát a jakoby zprovoznit ho, což bude teda strašidelný, nehledě na tu politickou konstelaci, která bude pravděpodobně jako vysoce nestabilní, když se podíváme i na preference. Ale kdybych to měl celý nějak shodnotit, shrnout a pojmenovat jedním termínem, tak by to bylo asi jakoby odemknutí toho státu. Děkuju. Tak, aby fungoval. Super, děkuju. A Petr Lejnard? Já bych to asi pojmenoval úplně stejně, ale z mýho pohledu, ale to je daný tím, že já ten rozhled jakoby nemám ten globální, ale spíš ten jakoby lokální, český. Asi ano, znova nastartovat nějaký normální fungování státu po tom, co se tady děje posledních kolik 8 let a s přihlédnutím zásadním k tomu, co se děje poslední rok a půl, protože co si budeme povídat, dopady na rozpočty a na nějaký budoucí výběry daní tady budou obrovský a asi by bylo dobré se soustředit na to, aby ta ekonomika se rozběhla bez toho, aby to obyvatelstvo bylo zatěžované nějakýma, což asi úplně nepůjde teda, aby bylo nějak minimálně zatěžováno nějakýma dalšíma daněma, tak aby ta ekonomika mohla se jako nějak rozběhnout, protože to bude jako zásadní problém, který nás celé jistě jako příští rok čeká a vůbec si sám nejsem schopný představit, jak s tím jako naložit, protože prostě ty útraty, které tady teďka jsou jako neuvěřitelný, to ani neumím popsat. Jako. Děkuji za odpovědi. Tím jsme právě vyčerpali alokovaný čas, takže díky, že jste se přišli ukázat. Je to super, určitě se na vás těší jak současný, tak budoucí místní sdružení, ale i to zapojení na té celostátní úrovni my se snažíme sledovat. Takže díky. A jak se říká, pokračujte v té výborné práci. A já teďka mezi nás zvu náš mediální tým. Už se tady připojuje Majky, Petra Slezáková, výborně, výborně. A protože je čas 18.45, můžeme rovnou dát slovo Majkymu za mediální tým. Prosím. Tak slyšíme se, ahoj všem. Doufám, že ano. Tak já vás všechny zdravím. Ano, slyšíme tě. Výborně, výborně. Tak jo, tak já mám pro vás připravený teda náš tradiční report s tím, že bych vás chtěl upozornit, že tentokrát kvůli mému vytížení na tvorbě koaličních listů ho pro nás poprvé připravovala kolegyně Petra. Takže s Petrou vás taky potom seznámím, jakmile dokončím tuhletu prezentaci a Petru budete postupně v následujících měsících asi čím dál víc spotkávat při různých příležitostech. Postupně na ní budu prostě navalovat nějak agendu, aby se trošku jako začala orientovat. Už pro nás pracovala na jedné tiskové zprávě a pak mě dělala nějaké rešerše a plus nám pomáhala s medailonky Humans of Piráti. Zatím jste ji pravděpodobně nezaznamenali, ale myslím si, že budete čím dál více ji zaznamenávat. Tak já si zkusím teda nasdílet obrazovku. Jestli se to vydaří. Zas to tady nikde nevidím, tak moment. Ještě hledám. Už by to snad mělo být. Sdílím a jdu na začátek. Jsem vidět? Seš vidět. Nejsi v prezentačním módu, ale seš vidět. Výborně, tak já se dám. Takže tak, výborně. Dneska máme prvního čtvrtý, takže můžeme začít. Já teda bohužel žádný vtip nemám, tak se omlouvám, ale bylo to báječný, zhruba asi 5 minut jsem tomu taky věřil, takže velmi dobrá práce, přátelé. Tak, co se povedlo v uplynulém měsíci,
Velmi pěkná tisková zpráva Prahy 3 ohledně ušetření peněz díky tomu, že místo starosta se pochlapil a naprogramoval něco sám. Zároveň myslím si, že velmi, velmi pěkná reakce byla i k jedný takový velmi vlastně z dnešního pohledu asi závažný kauze ohledně Štěpána Štrébla firmy, jeho rodiny, která prostě nás asi bude ještě dovoleb provázet. Já za sebe musím říct, že odkomunikovaného z mýho pohledu velmi, velmi dobře a hodně si cením toho, jak k tomu Štěpán přistoupil, takže jenom bych to chtěl ocenit a zároveň bych prostě vás všechny chtěl vyzvat k tomu, aby jsme zbytečně tady v této věci nerozmíchávali nějaký další pokračování, nevím, jestli jste zachytili, ale novinky na základě nějakých našich spisků a výpisků na fóru, z toho úplně další článeček, takže prostě vás všechny vyzývám k nějakému mediálnímu prostě spíš drženlivosti a vyříkávání si těch věcí prostě na nějakých neveřejných platformách, jak vás docela poměrně periodicky vás k tomu vyzývám často. Tak potom doporučuji prohlédnout si Facebook Prahy 6, kde mají krásný vizuální vtip na téma přifouknuté zakázky na úpravu zeleně. Tak jenom tak bych vám chtěl říct, že grafika je strašně důležitá a zároveň, když do toho umíme namontovat nějaký vtip, tak to je samozřejmě super, takže to bych vám rád dal jako inspiraci, takže když tam dáte nějaký vtip, tak to taky bude velmi hezky fungovat. Pak bych rád ocenil Prahu 8, my už jsme si s Martinem Štědbou z Legraci dělali srandu, že zakládají informační web, protože tam v jednu chvíli měli každý den nějaký článek, takže to je opravdu k nahlédnutí, tam opravdu dlouhodobě to místní sdružení je velmi silný a z poslední doby bych doporučil moc hezký včerejší nebo předvčerejší postík na téma kontribucí developerů, tak se můžete podívat, jakým způsobem se dá takováhle věc krásně odkomunikovat. Za mě fakt dobrý nápad a myslím si, že hodně lidí na tyto věci slyší. Když prostě developer staví nějaký prostě development, tak aby se prostě medializovalo, jaký příspěvek do infrastruktury, kolik školek, jakou prostě vybavenost prostě staví. Jo, jsou prostě nějaký, je teďka na magistrátu samozřejmě nějaká snaha to nějakým způsobem dát tomu nějaký řád, protože v tuhle tu chvíli každá městská část si to dělá trochu jinak, takže někomu stačí školky 4, někomu stačí prostě škola a tak podobně, někomu stačí hřiště, jo, takže prostě jenom, myslím, že dobrý téma, který když dokáže hezky uchopit, tak vám může dobře taky zafungovat. Praha 10 má krásnou kampaň dubnovou ohledně odpadu, což si myslím v této covidové době je taky super, že někdo znova připomíná, protože mám dojem, že od doby covidu najednou veškerý prostě zelený témata trošku usínají, vzhledem tomu, že prostě každý má strach, že aby si nepřinesl na plastový krabičce svého oběda covid, takže prostě přijde mi, že toho odpadu v posledním roce spíš přibývá, než ubývá, takže doporučení taky takhle nějak takhle pracovat. Pak Praha 12 má kontaktní místo pro bydlení, což je super věc, mělo to velmi dobrý ohlas na sociálních sítích, co jsem slyšel od 12-ky, takže kdyby ještě byl někdo, koho by to zajímalo a dokázal by to prosadit, nevím, jestli vůbec máme ještě někoho v radě, kdo by, jo, teoreticky 11, no, ale 11 to má velmi složitý ve své radě, takže předpokládám, že tam to asi úplně nebude jednoduché zavádět, ale myslím si, že to je taky velmi dobrá a důležitá věc, kterou bychom měli komunikovat a dělat. Tak. Já se přesunu na další slide. Tak, už jsme se o tom tady bavili minule, znova ještě upozornění na problematiku zadavatel, zpracovatel, posílal jsem teďka v rámci newsletteru vlastně nějaký podrobnější výklad toho, co jsme k tomu zjistili, takže prostě já to jenom krátce shrnu, že fotky v momentě, když používáte ilustrační a nějakým způsobem na ní nezasahujete, tak může být bez toho zadavatele a zpracovatele. To samé třeba dejme tomu, když využijete video z České televize, nějakým způsobem do ní nevložíte vaše logo vodotiskem nebo cokoliv jiného, taky platí, že může být bez zadavatele a zpracovatele. V momentě, když použijete Photoshop na obrázek, abyste si tam vložili text, logo
abyste si prostě odebrali prostě kruhy pod očima, tak už by to mělo být označeno zadavatel zpracovatel. Kdyby vám to přesto nebylo jasný, klidně se na mě znova obraťte, rád vysvětlím podrobnosti, ale jak říkám, už jsme to posílali a je to už mi na Facebooku rozepsáno, takže tak. Tak tady hodnocení, který, jak jsem už trošku avizoval, vyhrála Praha 8, díky jejich informačnímu webu Piráti Praha 8. Druhé místo potom, tam je to, už je to takové, tam už je to už vyrovnanější. Tak, Facebooky, tam se nám to vlastně, tam se nám to taky poměrně zlepšuje a tentokrát mám, koukám, přírůstky, kde máme největší přírůstky, takže Praha 22, Praha 21 a Praha 7, tam jim to krásně roste, ačkoliv rostou z menších čísel, samozřejmě tam se roste podstatně s nás než někde jinde. Tak, já bych vás na vás chtěl apelovat, po mně budou vystupovat volební manažery, buďte na ní prosím hodní, máme toho teďka miliardu společně, takže prosím, buďte na ně velmi hodní, pomáhají mně i vám a jsou to dobří lidé, takže to je moje. Ajajaj. Tak já se pokusím teďka udělat absolutní neuvěřitelnou věc a možná, jelikož tady mám problém s dítětem, tak já se odmlčím a dám teďka šanci Petře, aby se představila a pak se ještě vrátím. Děkuju. Já budu doufat, že po zrušení sdílení obrazovky se nám podaří přepnout na obrazovku a že se bude moci Petra objevit obrazem. Ale když ne obrazem, tak aspoň slovem. Petro? Jo, jestli mě vidíte nebo slyšíte. Určitě slyšíme, nevidíme. Jak to? Nevím proč, ale klidně pokračuj. Vidíme, možná ti nejde. Aha, tak mě asi nevidí její kamera, to je zajímavé. Dobrý, pokračuj. Tak já chci z začátku říct, že jsem moc ráda, že jsem se dostala mezi Piráty, protože považuju, ne mezi vás, ale můžu pracovat s vámi, považuju Piráty za schopné lidi, chytré, takže jsem ráda, že jsem u toho. A abych se představila, pocházím z Havířova, ze Slezska, možná to poznáte z mého přízvuku, kde už i my máme v zastupitelstvu Piráty, takže i k nám tohle to došlo do Slezska. A mám vystudovanou politologii v Olomouci, byla jsem chvíli i v zahraničí studovat ve Velké Británii a následně jsem v Praze dělala mediálky. A to už jsem začala pracovat nejdříve v Lidovkách a potom na iRozhlasu, kde jsem se naučila být veřejnoprávní, takže myslím si, že tohle je docela dobrý. A publikovala jsem tam pod svým jménem Petra Holinková, takže kdybyste si chtěli něco ode mě najít, tak Slezákovou tam nenajdete, jsem Holinková. A snad budu mít brzy i nějaký už svůj pirátský e-mail, takže se nade mě budete moct obracet a já budu ráda vám pomáhat ve všem, v čem budu moct. A chtěla bych tady poděkovat i Michalovi Polákovi, Majkýmu, že mě tak pěkně pomáhá on. A těším se. Díky moc. Já se zeptám, je toho ještě hodně, my teďka na programu už přetékáme do basketbalu, přesně řečeno. Já už budu rychlý, já už to velmi rychle ukončím. Jen do toho. Takže vidíte zase prezentaci, je to zase vidět? Nevidíte? Ano, vidíme. Vidíte, super. Tak jo, tak já v tom případě jenom chci ještě připomenout, že tam máme ten plánovaný team building, kdyby se ještě někdo měl o to zájem, tak vypadá to, že už v červnu už bude po covidu, takže rozhodně můžete mě kontaktovat a já si vás připíšu na kapacitu, mám tam tuším 4 nebo 5 lidí v tuto chvíli, takže a zároveň bych vás chtěl vyzvat úplně na závěr k tomu, aby jsme si velmi, velmi hodně vyhodnocovali, jestli má smysl komunikovat nějaké věci na sociálních sítích. Doporučuji vám, pokud bude z toho záznam, nejsem si jist, ale byl výborný workshop od e-learningu ohledně hoaxů. Můžete si to prosím pustit a tam jsou super věci, že někdy je lepší prostě olajkovat nejsilnější komentář v náš prospěch, než tam dávat nějaký další komentář, takže zkusme pracovat na naší střízlivosti i na sociálních sítích, která se nám prostě teď před volbami může velmi hodit.
Mějte se hezky, já tady mám zase další užvané dítě a jdu ho vyřešit. Mějte se hezky. Díky moc, díky Majky, díky Petro. Jak říkám, máme tady další bod programu. Už se nám tady přihlásila Laura, přihlásila se Olča a proto asi dám slovo jedné z vás. Ujměte se slova. Třeba Olča. Ahoj. Ahoj. Já protože jdu z práce, teďka jsem na Václaváku a mám už hodně unavenou hlavu, tak já si dovolím pro vás shrnout dvě věci, které se staly. A to je jednak spolupráce se Stanem, jak to funguje, a potom jedna věc okolo rozpočtu. A potom bych se zase odpojila, tak to s dovolením shrnu teď rovnou. A pak předám slovo Lóře. Jestli teda k té první, tak to je opravdu pozitivní. Myslím, že ta spolupráce je velmi věcná a já s toho mám dobrý pocit. Myslím, že se vlastně obě strany učíme a že to, co jsme si mysleli, že by to mohlo být jako funkční spojení, tak se i prokázalo. Má to samozřejmě své třecí plochy, ale ty jsou taky to učení, takže za mě zatím fakt dobrý. Tak to je jedna důležitá věc. Druhá věc, proč to funguje, je fakt perfektní podpora vybraného týmu. Takže tady chci především poděkovat Lóře a Oskarovi a Majkýmu, že dělají skvěle tu práci, té podpory ve volebním štábu. A ta třetí věc je vyloženě věcné konstatování, že kvůli celkovému součtu peněz, který můžou jít na rozpočet koalice, na volební rozpočet, tak budeme velice limitovaný ve všem, co se finančně hodnotí a vykazuje. Je to prostě dobře promyšlený prezidentský limit, abych tak řekla. A co s tím můžeme dělat, že budeme co nejvíc efektivní? Ona vám to ještě, Laura, určitě podrobně popíše. Co chci říct já, tak budeme podle mě muset velice dobře využívat třeba facebookový prostor těch našich lepších profilů. Jednak profilu mýho, Jakuba Michálka, dalších, kteří už je mají vybudovaný, proto, aby jsme propagovali třeba zajímavé události místních částí nebo nějaké další komunální věci, které budete chtít propagovat. Protože kdybychom to dělali odděleně, tak by nám to třeba víc navyšovalo ten rozpočet. Ale tím, že to třeba naplánujeme a promyslíme společně, tak věřím, že se nám podaří, aby to mělo větší pozitivní dopad a bylo to ve finále třeba i úspěšnější. Že nás to donutí být svým způsobem strategičtější. Tak to by byl takový úvod a pozitivní shrnutí za mě, ale současně přiznávám, je to i výzva. Tak předávám slovo Lóře. Super, díky moc, Olgo. Já jenom chci zdůraznit to, jak skvěle se tady pracuje jednak s PKSkem, jednak s tím naším štábem a jednak tedy i s vámi z MSky. Za to chci moc poděkovat. Jsme rádi za to, že jsme s Oskarem mohli všechny navštívit, mohli všechny vaše schůzky a že jste si všichni zvolili ty volební koordinátory a doufám, že ta spolupráce skrze ně už teď funguje dobře. Tak a to, co já bych s váma chtěla dneska probrat, jsou dvě věci. První je, co se událo v rámci štábu a příprav kampaně. A druhá věc je právě ohledně toho rozpočtového stropu, který už teď Olka nastínila. Já začnu těmi lepšími zprávy, těmi úspěchy a pak se dostaneme k tomu druhému, kde já čekám, že případně může být nějaká diskuze či dotazy. Tak a co se týče toho, co se ve štábu událo, tak v tuhle chvíli už máme nějaký první nástřel našeho rozpočtu a s tím i spojenou strategii té kampaně. To, co já vám můžu říct už takhle na začátek, je, že stavíme na velice silné kontaktní kampani, míříme až k rozdání milionů kusů koaličních novin a to samozřejmě dále COVID. Plánujeme i COVID varianty, ale jsme optimističní, že rozdávat noviny prostě půjde. A s tím, že teď držíme i s možným posunutím začátku kampaně na 8.6. plán rozdat v první vlně 300 000 kusů. V tuto chvíli nám právě volební koordinátoři MSek pomáhají odhadnout, jestli je to realistický cíl. A druhá část té strategie je samozřejmě online a média. Online už tradičně u Pirátů tlačíme silný a na médiích s náma právě spolupracuje hodně Michal Majký.
A ta třetí oblast, která u Pirátů možná nebyla vždycky tak důrazná, a to se s touto kampaní i se spoluprácí se stavem mění, je hodně silný outdoor. Tam díky za MS-kům za pomoc s hodnocením ploch. To, co vám teď můžu říct, je, že plánujeme být hodně na MHD linkách a zároveň budeme i dělat nějaké kreativnější verze outdooru. Toť asi k té strategii. A já bych se pomalu přesunula k té druhé části, a to k tomu rozpočtovému stropu. A co se toho rozpočtového stropu týče, tak jak už zmiňovala Olga, tím, že prezident Zeman vyhlásil volby tak brzo, tak nám strašně zavařil, protože skoro všechny činnosti, které teď jako strana děláme, se počítají do toho limitu 90 milionů. A nám hodně, hodně hrozí, že ho přesáhneme. Ty první kalkulace vyšly, že fakt přesáhneme drasticky. Centrála začala strašně škrtat. A na základě toho už potom dala i rozpočtové stropy všem krajům, a to i Praze, s tím, že v podstatě máme limit toho, kolik za tu kampaň a za všechny ty propagační činnosti, které jako kraj děláme, můžeme za celou tu dobu vydat. A my už jsme na základě tohoto rozpočtového stropu seškrtali náš kampaňový rozpočet asi o 17%, a hodně to bolelo. A ta špatná zpráva je, že dotace z toho stropu se nepočítá jenom to, co plánujeme my v rámci té strategie kampaně, ale všechny propagační aktivity, co děláme na MSKách a celkově v Praze. Počítají se do toho sociální sítě, počítají se do toho veškeré eventy, jako jsou třeba nějaké sousedské slavnosti a tak. To, co my teď děláme, je, že mapujeme právě s těmi volebními koordinátory, o jak velké výdaje se jedná. Máme to vyplněné tak od 2/3 MSek a už teď víme, že to přesáhne 500 000, což je fakt velká čára do toho rozpočtového stropu. A mně se tohle to říká strašně těžce, protože mi přijde fakt těžký jako pracovat s tím, že můžeme utratit peníze, že máme, můžeme ty peníze mít, ale nemůžeme je utratit. Ale ten rozpočet, nebo ten postup, který teď máme, je, že jednak vyjednáváme s centrálou nějaký možný jako rezervy nebo navýšení toho stropu, ať máme nějaký manipulační prostor. A dáváme ještě všechny podklady o tom, co se bude kde platit k právnické analýze, aby se evaluovalo, jestli tohle to skutečně musí být počítáno jako volební výdaj nebo ne. A už jsme si v rozpočtu alokovali nějakou rezervu na přesně tyhle výdaje. Ale abych byla upřímná, tak si myslím, že se bude říct to, že nějakým způsobem budeme omezovat nebo budeme hledat nějaký strop nebo smysluplný výdaje na té straně MSek a budeme i řešit, jestli třeba nějaké ty eventy neposunou, či je udělat jinak a napojit je jinak na tu kampaň. Jenom Oskar se tady vrátil z jiného meetingu, takže vás se tady pozdraví. Já bych asi jakoby skončila tady s těma jako smutnýma zprávama a vyzdvihla bych jenom, že nechceme jenom brát a víme, že ta propagace MSek je fakt důležitá, takže zase jakoby přemýšlíme trošku jinak o tom, jak teda jako efektivně propagovat ty MSK a jak jakoby stále ještě pracovat s tím, co máte, takže to, co teď plánujeme připravit, nějaký mediální plán ohledně toho, jakým způsobem třeba budeme propagovat vaše stránky skrze ty profily lídrů, tak, aby měli co největší dosah. Budeme se s vámi teď bavit s jednotlivými MSK těch větších eventech a ještě vám dáme víc vědět o tom, co je ten proces ohledně možného zastropování. Ale asi jsem chtěla říct, že, nebo už jako předem naznačit, že tahle ta diskuze teď bude probíhat a bude to těžký, ale nějak to zvládneme. Jo, já děkuji moc. Je tu jeden dotaz z pléna, totiž jestli vlajky do oken se také započítávají. A pokud ano, tak jak asi? Tak vlajky samotné, my jsme řešili banery. My jsme řešili banery, které by měly být v tom rozpočtu vykazované jako 200 korun za banner, jestli se nepletu, což není tak výrazná částka, takže tam podle mě stropovat banery moc jakoby nebudeme muset. Vlajky do oken tam ani zmíněný nebyly. Takže možná, když to jakoby zatím moc nebudeme řešit, tak to možná
tak může zůstat. Hele, jako já asi řeknu, že my hledáme nějaký manipulační prostor mezi tím, co můžeme, jakoby do toho, co do toho počítat musíme a kde třeba máme nějakou jako možnost to do těch videů nepočítat. Tohle všechno jde na právnickou analýzu, vlajky si píšeme jako jeden z těchto bodů, ale nějaký prostor tam bude. Dobře, díky moc. Já v tuhle chvíli, jestli máte ještě něco, tak můžete. Já navážu krátkou zprávu za republikový výbor potom. Takže jenom řekněte vy, jestli to jsou všechny. Já totiž tady nevidím další dotaz. Jo, tady jsou jenom, že Praha 12 zvládne, Praha 6 zvládne tolik, kolik má obyvatel. To znamená plus minus 100 000 kusů rozdat. Jestli to stačí. Já asi jako jenom vím, že tohle to prostě bude těžký a mě to teda strašně trhá srdce muset krátit rozpočet, i když bychom tedy zdroje k dispozici měli. Za to fakt Zemanovi jako děkujem, ale chci fakt poděkovat za tu spolupráci s MSKem a ochotu fakt do té kampaně hodně silně jít. A víme, že prostě nemůžeme říct, že MSK nebudou nic dělat na sociálních sítích, počítáme s nějakýma zdrojema a počítáme právě s tím, že vás budeme propagovat skrze ty lídry a budeme řešit nějaké společné události a třeba zajistíme, nebo s tím už počítáme, že každý lídr navštíví každý MSK a každý kraj. Takže tohle se tam dít bude. Tak jo. Tak zase za měsíc. Tak jo. Tady ještě se někdo ptá, Jirka Bružek se ptá, jestli 100 000 počítají včetně miminek, ale to není na vás otázka. Tak jo, díky moc, Loro, Oskar, díky moc. Díky. Hodně zdaru. A já ještě vítám tu Viktora Márika, nicméně ještě než mu dám slovo, tak krátce k dění v republikovém výboru. V tuhle chvíli, jak jste si někteří všimli, tak končí pomalu funkční období některým členům republikového výboru, který jsou vlastně zvolení celostátním fórem. To znamená, už se otevřely nominace vlastně na nové členy. Někteří chtějí obhajovat, někteří nikoli, takže pro ty, kdo by se chtěli věnovat věcem, jako je interní takové malé zákonodárství, tomu říkám, a nebo volebnímu dohledu, což je jedna z těch věcí, který republikový výbor má na starosti, tak bych rád povzbudil, aby se ucházeli o nominaci. Dál bych se zmínil, co jsme teda v poslední době hlasovali. Hlasovali jsme v podstatě výroční zprávu a zprávu auditora k hospodaření strany za minulý rok s tím, že je to, dá se říci, že my jsme k tomu přistoupili zodpovědně, ale byli jsme sami rozpačití, protože to každý rok odhlasujeme a ve skutečnosti z hlediska zákonu bychom ani nemuseli, protože se nedá udělat tak, aby republikový výbor to vysloveně zneplatnil. To by se muselo stát něco strašného. Každopádně to prošlo. Také zpráva předsedy strany o stavu strany prošla hlasováním republikového výboru. A teď se věnujeme, tedy dokončujeme volební dohled, respektive tu část volebního dohledu, která se týká krajských primárek pro sněmovní volby na podzim. A vedle toho bych ještě rád, kde volební dohled samozřejmě pokračuje, ale ty primárky pomalu spějí ke konci, dokonce jako i v krajském sdružení Praha už nám zbývá jenom usnesením donominovat ještě vlastně pořadí ke konci kandidátní listiny za pozicí tuším 20 nebo podobně, nebo 17 plus a ještě nějaké náhradníky. Poslední zmíním, že probíhá hlasování o členech správní rady Politického institutu Pirátů s tím, že teďka probíhá na úrovni celostátního fóra, to hlasuje 3 členy. Teď by mělo běžet druhé kolo, každopádně následovat budou volby republikovým výborem, který bude volit 2 členy a
Poté ještě republikové předsednictvo uspořádá výběrové řízení na členy správní rady, další dvou členů správní rady. A jakmile je budeme mít, tím budeme mít kompletních 7 jmen do zakládací listiny a dojde k založení. Další hlasování jsou ač důležitá, tak se mi nevejdou už do reportu a proto vás asi odkážu na to, abyste mě když tak kontaktovali s dotazy a na zprávy na fóru, které jsou vedené velice dobře. A teďka dávám slovo Viktorovi Mahrykovi, případně i Mírovi Beránkovi, jestli bude doplňovat za jako zpravodaje zastupitelského klubu hlavního města Prahy. Viktore, máš slovo. Tak, děkuju za slovo. Já se pokouším tady nasdílet prezentaci. Podařilo se. Ještě mi řekněte, jestli to vidíte, když ji spustím. Vidíme prezentaci. A vidíte prezentování? Vidíme ji zatím v módu neprezentačním, pokud vím. Jo, tak já to ještě upravím. Už to tady prezentuje a vám ještě ne. Tak, já to skvěle sdělím prostě celou obrazovku, tu je nejjednodušší. Omlouvám se za zdržení. Tak. Dobrý. Děkuji za to, že tady můžu dneska prezentovat, co se dělo na magistrátu. Takže mám tady zase reporty za jednotlivé oblasti, oblasti životního prostředí. Tak tady je novinka, že přírodní památka Zámky na Praze 8 byla vyhlášena přírodní památkou, tedy podle Natury 2000. A ta stávající přírodní památka, která tam už byla, tak byla rozšířena. Dále na gymnáziu Postupická vznikne zelená střecha. Praha žádala o dotace z výzvy Ministerstva životního prostředí. A proběhne rekonstrukce a revitalizace rybníka Sukov. Oblasti územního rozvoje. Tak konečně byla schválena změna územního plánu, která je tedy na tramvaj u hlavního nádraží. Dále bylo podáno odvolání proti rozhodnutí odboru památkové péče ke zpracované koncepční studii Mariánské náměstí. Nevím, jestli o tom víte, ale vlastně kvůli stanovisku Národního památkového ústavu bylo vlastně znemožněno tam vysázet stromy, a ještě snad nám přikázali, aby tam zůstaly obrubníky, takže nějaká pěší zóna tím úplně by hezká nebyla. A dále se vypracovává studie k povltavské promenádě, její začlenění do nové zelené rekreační páteře podél Vltavy na pravém libeňském břehu a podél potoka Rokytky v Libni. IT a Smart City, tak zde je příprava projektu pilotní spolupráce se soukromým sektorem na realizaci vybraných inovačních projektů v oblasti dopravy a kvality ovzduší. Spolupracuje se zde s Mastercard, ČSOB a Škodou Auto. Pak je to schválení evropských prostředků na pořizování dobíjecí infrastruktury a launch vzdělávacího programu Elements of AI v oblasti umělé inteligence. A tento vzdělávací program by měl být dostupný pro širokou veřejnost, takže předpokládám, že se může účastnit každý. Pak tady je rozšíření systému pro počítání cestujících v tramvajích a autobusech. Jde o to, že budou instalovány skenery fyzických charakteristik cestujících a cílíme v kombinaci se sběrem dat chytrých hodinek měřit zdravotní stav populace. Tak, v oblasti bydlení Praha 3 na základě našeho návrhu pronajme 2 své byty, které byly zrekonstruovány za peníze Prahy. Organizace Centrum služeb pro rodinu a dítě a dětský domov Charloty Masarykové, která tam přesune svá krizová lůžka pro ohrožené děti, aby mohly být v přirozenějším prostředí. Dále rada schválila záměr zakázky na výstavbu 2 bytových domů na Černém mostě. Město by tak mělo mít 28 bytů. Praha 12 otevřela kontaktní místo pro bydlení, na které jí město dalo dotaci. Jinak tohle je docela vtipná věc a někdy musím říct Adamovi, aby mi zopakoval tu historku, protože obesílal právě městské části, které by chtěly řídit právě kontaktní místo. Měli tam i peníze na referenta, který by
tam fungoval jako spojka a tuším, že z Prahy 2 přišla taková dost odmítavá odpověď, že tam nechtějí zaměstnat kamarády Pirátů nebo něco v tom smyslu. Ale do příště doplním historku autenticky. Na žádost ministerstva vnitra jsme pronajali 6 bytů obětem běloruského represivního režimu, které získaly mezinárodní ochranu České republiky. V oblasti transparence v otevřených datech přibyly 2 nové sady. Jedna jsou sloupy veřejného osvětlení a druhá jsou databáze umění ve veřejném prostoru, které tam dala Galerie hlavního města Prahy. V oblasti zdravotnictví a sociálních věcí, tak tady máme, že budeme rozesílat vakcinační noviny. Kolem 6. dubna by měly přijít do schránek snad všem, bude i verze online. Od 6. dubna se také otvírá kapacitní očkovací centrum v kongresovém centru. Mělo by být bezbariérové. Tak, bohužel se nám tedy snižují dodávky AstraZeneca oproti očekávání a v podstatě to kleslo na polovinu. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně, protože jsem zaznamenal, že třeba v Německu už vlastně tím neočkují určité věkové skupiny. Asi tam je hodně vadný dávek. Ze sociální oblasti hledáme 2 ředitele domovů seniorů a hledáme také ředitele sociálního odboru, takže kdybyste o někom věděli, nebo vy sami byste se chtěli přihlásit jako ředitel nebo ředitelka, tak máte možnost. Díky Adamovi Zábranskému máme 3 byty pro děti z dětského domova Charlotte Masarykové, to už jsem vlastně říkal. Budeme mít také novou klientelu na zahradním městě, kde lidé z ulice bez domova nad do 55 let s chronickým a psychiatrickým onemocněním, tak tam budou moci být a bude tam o ně postaráno. Dobrá zpráva, nakonec spolu to zvládneme. Tak, pak tady máme ještě takové věci nezařazené, že tedy Praha prodloužila podnikatelům možnost mít restaurační předzahrádky zdarma. Týká se to zatím dubna a května. Z města by měly zmizet křiklavé reklamní rikši. Schválili jsme tisk na radě v pondělí, kde na základě analýzy by Praha vlastně získala postup, jakým způsobem se těch reklamních zařízení zbavovat. A nejde to jenom o rikši, ale i další takovéhle věci, které překáží ve veřejném prostoru. Soud potvrdil zákaz provozu pivních kol, takže ten zákaz i dál v Praze platí. A pak je tady taková aktualita, co nám teďka teda bere docela dost času. Je to poměrně kontroverzní téma, kdy Praha chce kácet javor na Anenském náměstí kvůli revitalizaci toho parku a zprůchodnění čapadla. A odpovědnost za to kácení dávána z nepochopitelných důvodů Zdeňkovi Hřibovi. Tak já tady bych vás chtěl vyzvat, kdokoliv se tohleto účastníte, tak opravdu je potřeba tady zatlačit hlavně na Prahu 1, na starostu Hejmu, aby z toho projektu ustoupili, protože je to prostě projekt Prahy 1 a hlavní město Praha do toho plně moc mluvit nemůže. My k tomuhletomu budeme mít schůzku zítra s Prahou 1, ale předpokládám, že pokud se někdo zajímáte o tohleto téma, tak stačí napsat mě nebo někomu z předsednictva nebo z předsednictva Prahy 1 a asi není problém vám případně umožnit se k tomu setkání připojit, jestli tohleto budeme vyříkávat. A otázka na závěr, všimli jste si aprílového žertu? Já doufám, že jo. Pokud ne, pokud si to berete všechno vážně, tak jestli, že aprílový žert je tady u toho IT a Smart City, ten poslední bod. No a nebudou v tramvajích a v autobusech skenery fyzických charakteristik cestujících. Zatím. Tak jo. A to je za mě všechno. Je apríl. Nevím, ne, nebude to, aspoň ne, dokud teda Piráti budou na magistrátu. Takže za mě všechno, zeptám se, jsou nějaké dotazy? Byl tady dotaz skenery od Simony Bartové, ale to je přesně ono asi. Potom je tady dotaz, který je směřen na PKS, ten vyřídím zvlášť a
Teďka je tady od Michala Poláka, že z Prahy 1 to Votoček Adamovi psal. Teďka nevím, kterou přesně věc, ale asi víš, po co, které části se to vztahuje. Takže dotazy tady nejsou, rozhodně ne v plénu. Já osobně se jenom chci zeptat, jestli v tom apelu jako na Prahu 1, jestli to můžeme vnímat tak, že tam jako bude těsná koordinace, nebo jestli se držíme toho, že zastupitelský klub, potažmo primátor, prostě na Prahu 1 nemá žádné páky a proto se k tomu nebude vyjadřovat, nebo jestli jak si budeme i z pozice celoprahy promlouvat panu starostovi Hejmovi do duše. No, je to bohužel tak, že jakoby hlavní město Praha nemá příliš mnoho nástrojů, jakými v tom zabránit. To znamená, že ty kroky, které podnikáme, tak jsou spíše formou apelu na Prahu 1, na starostu Prahy 1, aby prostě přepracoval ten projekt. Jednak nám vadí to, by samozřejmě, že místo toho parku má vzniknout vydlážděná plocha, takže jsme apelovali na starostu, aby to přepracoval, aby tam bylo více zeleně a aby byl zachován ten strom. Takže je to spíše formou toho apelu, ale je to prostě projekt Prahy 1, oni mají na to veškerá povolení, včetně povolení pokácet ten strom. Sice to je teďka pozastaveno inspekcí životního prostředí kvůli tomu holubovi, který tam sídlí, ale prostě nejlepší cesta nebo jediná cesta, kterou já teďka vidím, tak je forma nějakého politického tlaku na vedení Prahy 1. Jasně, děkuji. To bude teďka asi jediný dotaz ještě. Jo, to je všechno. Takže já ti moc děkuji, Viktore. Taky děkuji a přeji hezký Velikonoce. Díky moc. Máme 19.24, minutku jsme ušetřili a vyhlížíme report ze Senátu. Máme už v čekárně pana senátora? Nemáme, v tom případě navrhuji, udělíme přestávku, když se objeví, budeme pokračovat a kdyby náhodou to vypadlo, tak je přestávka do 35, kdy začne report poslanecké sněmovny. Děkuji. Jsme po přestávce a máme mezi sebou Ondru Profanta, pražského poslance. Já mu tímto dávám slovo, aby provedl report, co se zajímavého stalo ve sněmovně v uplynulých týdnech. Ondro. Ahoj. Tak já jsem si nepřipravoval všeobecný report, protože jsem netušil, že tu nikdo jiný nebude a oni většinou dorazí v průběhu. Tak já zkusím report za sebe a pak si když tak dáme má obecný. My jsme měli tenhle měsíc opět hrozný maraton schůzí. Prostě spoustu mimořádných. Některý z nich jsme svolávali my. A co se týče mé agendy, tak jako jedna z nejvýznamnějších věcí byla, že jsem řešil agendu toho potvrzení o opuštění okresu, aby to šlo online, což Hamáček docela rychle ustoupil, ale policie se prostě ještě kroutila. Nicméně přiznali, že to prostě musí jít online. Další moje velký téma bylo depo, sněmovní tisk 756, který už byl schválen ve třetím čtení. A to nevím, jestli už jsem nestihl reportovat minule, nicméně tam je důležitá změna v portálových řešeních, které jsou najednou brány jako ten legislativní úkon nebo ten závazný úkon, regulatorika crowdu, řidičáky a včera jsem to představoval na setkání krajských expertních týmů k IT. Pak obrovské téma tohoto měsíce je Národní plán obnovy, což je 180 miliard peněz z Evropy. A naše vláda de facto tají, k čemu to bude, respektive těsně před mimořádnou schůzí, kterou jsme svolali, zveřejnila nějaký plán. No,
co vím, tak je to spíš hodně špatný. Já jsem samozřejmě zabýval oblastí IT, kde mi to připadá úplně tragický. A tam jsou tu vlastně jenom stávající projekty, do kterých se nalejou peníze. Nic tam není novýho, nic tam není inovativního a nic tam není nějaký dlouhodobý vylepšování infrastruktury, něco, co by nás kvalitativně někam posunulo. Jo. Na druhou stranu, co jsem slyšel, tak třeba jsou tam peníze na zasíťování venkova a ty jsou prý docela rozumně připravený. Pak jste asi nepřehlédli, že začalo sčítání lidí domů a bytů. Předpokládám, že jste ani nepřehlédli to, že první den museli ho vypnout, protože OK systém to udělal blbě, což asi nikoho, kdo zná OK systém, nepřekvapí. A to zase znamená, zaprvé, že se všichni určitě online sečtěte a vyzkoušejte si to. Myslím si, že všeobecně to jinak zase ale ukazuje docela hezký možnosti e-governmentu, včetně přihlašování skrz číslo občanky a podobně. Ale samozřejmě, že ten je o bankovní identitou a podobnými prostředky. Co se týče té chyby, tak ona byla otravná, ale ne nějak závažná. A je to prostě dědictví problému toho, že se e-government dlouhodobě vůbec neřeší. Jo. Já jsem to s nima řešil už vlastně rok dopředu, protože jsem schvaloval speciální zákon ke sčítání a my jsme s nima měli schůzku, podrobně jsme to řešili, stejně tak jsme to řešili tento týden několikrát. A já si myslím, že jakoby ten úřad na úroveň úřadu rozhodně nepochybil. Ten si to připravil dobře, jo? Jenom prostě problém bylo to, že dědictví a to, s čím musí spolupracovat na jiných úřadech a podobně. Jo, například další chyba je, že to nebere některé občanky starší, no a ty to nebere, protože prostě tyhle občanky nemá ani vnitro, který jim předávalo databázy. Jo, to prostě není úplně jejich chyba, ale je to bordel na vnitru. Pak další velký téma, který se dělo a na kterém jsme pracoval já, Olda Kužílek, Jakub Michálek a Ivan, byla 106, kde jsme připravili kompromisní návrh, dokonce ho s námi předkládali socani a ňáci, vypadalo to všechno superově, no ale Hamáček na poslední chvíli kvůli Hradu otočil a z toho pozměňovacího návrhu nám na výboru prošla jenom polovina, což vůbec není dobrý, vypadávají tam zase státní firmy a podobně. Budeme to ještě podrobně zaprvé, o tom budeme jako podrobně nějak informovat, reportovat, to se stalo včera, takže ještě zatím jsme toho moc neřešili, ale prostě obecně za to není dobrý a už je to vysloveně takový ten kupčení na konci volebního období, který rozhodně jako se nám dlouhodobě nevyplatí. Tak, to byly ty mé hlavní agendy a jelikož nedorazil nikdo jiný, pokud správně koukám, tak já vám zkusím stručně projet, co jsme dělali ještě jiného. Jo? Velkým tématem samozřejmě byly Dukovany, které se podařilo opět, aby se neodhlasoval ten zákon o nízkoemisních nebo energetických. A Honza, ne Jakub, tak super, tak Jakub to asi může říct ty zbylé obecné věci, a já jsem teda odreportoval za mě. Děkuji Ondro moc. Vítám mezi námi Jakuba Michálka. Než mu dám slovo, tak jenom omluvím Lukáše Wagenknechta, který se ozval, že musel řešit rodinnou záležitost a proto se nezúčastnil. A teď, Jakube, máš slovo s pokračováním poslaneckého reportu. Čau, tak já všechny zdravím. Shrnu zase jako poslední dobou bývá zvykem to, co jsme dělali v oblasti covidu a potom zbytek. Tak, měli jsme, jak jste určitě zaznamenali, mimořádnou schůzi k prodloužení nouzového stavu, kde my jsme vedli takové tanečky, aby jsme na jednu stranu nevypadali nezodpovědně a nebyli nezodpovědní, takže jednali jsme s ministrem, získávali jsme informace, dolovali jsme to z vlády. Na druhou stranu tam byli komunisti, kteří to vykryli a samozřejmě my jsme ale nechtěli, aby
jako vláda byla pod extrémním tlakem toho, že musí vyhovět všem komunistickým požadavkům typu očkování Sputnikem a jaderný tendr na Dukovany, který teda komunisti popírají samozřejmě. Potom jsme řešili kompenzace, k tomu jsme chtěli mimořádnou schůzi, to se zatím bohužel nepovedlo, ale kompenzační zákon, pokud se nepletu, byl doporučen na hospodářském výboru, který připravili kolegové ze Spolu. Žádali jsme zvýšení těch kompenzací, naše návrhy podpořila i speciální sněmovní komise. Prosadili jsme usnesení, které zlepší postavení pacientů se vzácnými onemocněními. Žádali jsme vysvětlení pochybných nákupů respirátorů a tak dále. Na tom pracoval korona tým, který jsme vlastně ustavili, který koordinuje Bára Malíková. Máme tam i takové jako vlastní prognózy pro lepší rozhodování. Prosadili jsme na té mimořádné schůzi k nouzovému stavu několik usnesení. Jedno z nich, aby zákaz přejezdů mezi okresy skončil nejpozději po Velikonocích, nicméně vláda už se nechala slyšet, že to nechá trvat ještě díl. Řešili jsme taky zpracování různých plánů na návrat žáků do škol a prosadili jsme, že sněmovna vyzvala vládu, aby vysvětlila ty podivné tanečky kolem nákupu vakcín a jejich nedostatku na evropské úrovni, kde Česko získalo vlastně méně vakcín, než mohlo. Upozornili jsme ministra Blatného na rozdílnou kvalitu antigenních testů. Opět je to věc, kterou se nám podařilo prosadit do usnesení poslanecké sněmovny. Tak, to je asi to nejdůležitější k tomu nouzovému stavu. Tam jsme jednali i s několika dalšíma ministrama, s Havlíčkem a podobně, k těm kompenzacím, ale bohužel se nám nepodařilo nic moc prosadit. Z další agendy čeká nás poměrně zásadní rozhodování o volbách do Rady České televize a do Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. A budeme se taky dohadovat o tom, jaký věci se projednají do konce volebního období. Dneska bylo druhé čtení stavebního zákona, který považujeme za problematický a i způsob, jakým byl připraven a jakým byl načten pozměňovací návrh. O tom už jsem tady na několika minulých schůzích mluvil. Blíží se třetí čtení volebního zákona, to bude příští týden. Tam se nám podařilo zabránit tomu, co navrhoval Marek Benda, aby vedení stran, respektive volební zmocněnec, rozhodoval o tom, kdo se stane poslancem ve druhém skrutínu, takže budou o tom rozhodovat voliči a volební systém. Řešili jsme, jak Ondra už to zmiňoval, 106. Ondra je na výboru pro veřejnou správu, tak já ještě doplním, že se to řešilo i u nás na ústavně právním výboru, kde zase Marek Benda s ministerstvem vnitra prosadili usnesení ústavně právního výboru, který navrhuje vyjmout kancléře prezidenta republiky z dohledové působnosti Úřadu pro ochranu osobních údajů. Takže když kancléř nebude poskytovat informace, tak nebude možný se proti tomu odvolat k nikomu jinému než zpátky ke kancléři. Takže tím se dostáváme vlastně zpátky do toho stavu, kde jsme byli. A já jsem jednal s Markem Bendou a podařilo se mi dosáhnout toho, že ustoupí od tohohle z toho nápadu a že maximálně tenhle ten nápad se bude vztahovat jenom na komory parlamentu, na ústavní soud a bude to jenom velmi úzce vymezený a ten prezident tam výjimku mít nebude. Řešily se taky exekuce, tam se řešila novela, která opravuje předchozí zákon ve vztahu k chráněnému účtu, který banky nestíhaly implementovat, dětský dluhy. Byla mimořádná schůze k Národnímu plánu obnovy, tomu se velmi poctivě věnoval František Kopřiva ve spolupráci i s naším zastoupením v Evropském parlamentu, takže to je věc, která se promítá do všech rezortů, kde jsou v podstatě obrovský plánovaný výdaje, více či méně účelný, tak to na jednotlivých rezortech řešíme.
A samozřejmě se řešila zpráva NKÚ o nákupu ochranných pomůcek, kde NKÚ potvrdil ty naše zjištění, se kterými jsme přišli ohledně předraženého nákupu ochranných pomůcek. Tak to jsme samozřejmě kritizovali. A to je asi ještě vlastně jedna z těch podstatných věcí, je co se řešilo kolem těch Dukovan, to, že prostě nejdřív slíbili, že tam teda nebudou rizikový firmy z rizikových států, autoritářských, nedemokratických režimů, a pak najednou, když potřebovali hlasy komunistů, tak ten samý den nebo den předtím vypsali, pozvali do toho tendru Rusko, takže tomu se hodně věnoval hlavně Honza Lipavský, a teď se nám podařilo podepsat i společnou deklaraci opozičních stran, že takhle teda ne. Pak tady mám ještě nějaký informace z týmu životního prostředí, že jsme podpořili návrh na zrušení úlev pro majitele skládek a kritizovali jsme návrh na spoplatnění přístupu k informacím o životním prostředí a věnovali se problematice otravy Bečvy. V tomu životním prostředí se věnovala zejména Dana Balcarová tady z pražských poslanců. A ještě jedna taková perlička, který jsem se věnoval já. Navrhli jsme návrh zákona, který umožní vymahatelnost sankcí za nenošení roušek a fyzické napadání ostatních poslanců v rámci jednacího sálu poslanecké sněmovny. Takže tolik asi report těch věcí, které se nám podařilo prosadit. Já za sebe ještě doplním, že se hodně věnuju přípravě volebního programu pro příští volby, takže případně z těch dotazů se můžete klidně ptát i na přípravu volebního programu. Děkuji ti, Jakube. Musím konstatovat, že v rozpravě nejsou příspěvky, takže pokud to není opět zásluha našeho milého Jirky Belšána, což asi není, protože my tam příspěvky přidávat můžeme, tak dotazy z členstva nejsou. Ale já bych se s dovolením teda zeptal. Mě zaujala ta záležitost s návrhem Marka Bendy, jaký měl být benefit toho jeho návrhu, aby se 106 na kancléře prezidenta nevztahovala. Jako, co mělo být jako tou pozitivní motivací tohle návrhu? Aby měl být práce, aby se mohl věnovat tomu svému kancelářování, nebo jak? Ne, tak ten návrh byl motivovaný tím samozřejmě, že tady kancelář poslanecký sněmovny prudila, vlastně oni se soudí s nějakýma lidma, kteří se žádají nějaké informace, a kancelář to někdy prohraje, někdy vyhraje, a ideálně by chtěla, aby nad ní nikdo nedohlížel. Takže přišli za Markem a chtěli po něm, aby jim s tím pomohl, tak on jim s tím pomohl. A vlastně úplně stejně loboval kancléř u ministerstva vnitra. Takže oni vymysleli takovou konstrukci, že tam zařadějí do těch výjimek všechny vysoké ústavní orgány a budou tvrdit, že je v rozporu s dělbou moci, aby úřad, nezávislý úřad pro ochranu osobních údajů, kontroloval tyhle ty vysoké ústavní orgány typu ústavní soud a tak dále, prezident republiky, poslanecká sněmovna, senát. Ačkoliv ten úřad je kontroluje v jiný agendě, kontroluje v agendě ochrany osobních údajů, že to nikde nešířejí nelegálně a tak dále, tak tady s tím tam začali operovat, že je to v rozporu s principem dělby moci. Ale jinak rekonstrukce státu to kritizovala, nechala k tomu vyhotovit 3 rozbory ústavních právníků, který všichni potvrdili, že to v rozporu není, že to je prostě u těch přestupků a u toho dohledu v rámci správního řízení běžná praxe. Takže ale já jsem to nechtěl řešit konfrontačně, proto jsem se s Markem Bendou sešel, protože už jsme měli ten jeden clash ohledně toho volebního zákona, a přeci jenom ODS, respektive celá koalice Spolu, je náš potenciální koaliční partner a měli bychom s nima řešit ty věci, takže úplně jako zbytečně nebudeme veřejně hanobit. A tak jsem rád, že se aspoň podařilo tomu předejít. Máme tady dotaz, respektive dvojici dotazů k přípravě programu pro sněmovní volby.
což není přesně poslanecká práce, ale je to tvoje práce, který se věnuješ hodně, tak jestli by si mohlo dát krátký report z téhleté oblasti. Je tu i doplňující dotaz, jestli bude možné body nějak připomínkovat. Já, protože jsem vedoucí jednoho z týmu, který má ty body dodávat, tak vím, že nějaké připomínkování probíhá, ale jistě je teďka myšleno, jak si celou členskou základnu najednou, nebo jak to je naplánované. Tak díky moc za dotaz. Já myslím, že se tomu nevěnuju jenom já, dokonce se tomu nevěnuje ani jenom poslanecký klub, ale věnují se tomu prostě vlastně všichni naši experti ve všech oblastech. Příprava programu je aktuálně, já mám před sebou report na 53%. Je tady nějakých 8 týmů ze 14, které už odevzdali všechny svoje body. Pak je tady ještě několik hříšníků, jako třeba tým vzdělávání, vyždané, tak ty se určitě brzo polepšej. Ale celkově máme zpracovaný plán, který počítá s tím, že na konci dubna bychom měli být na 100%. Ten plán se nám zatím, teď jsme vlastně měli poprvé odchylku, že ten plán nestíháme, protože jsme vlastně, oni nám posunuli termín, že to musíme dodat dřív, takže snažíme se zrychlit. Já a na dnešek jsme vlastně stanovili termín pro odevzdání všech těch bodů, přičemž těch bodů, které ještě nebyly odevzdaný, tak těch je jmenovitě 5. ze, myslím, že 70. Takže 5 bodů ze 70 ještě nebylo odevzdáno. A asi ten největší balík, co už je odsouhlaseno programovým týmem, tak to je 14 bodů a těch, kde už je i hotový kopy, tak je 13 bodů a zbytek je v nějakém procesu mezi. Takže tam by se to mělo velmi rychle posunout. Pokud jde o to připomínkování, tak my jsme letos zvolili odlišný přístup, a to z toho důvodu, že jednak jsme v koalici, čili podílejí se na tom dva subjekty, jednak je tady jako takový vysoce konkurenční prostředí, takže tentokrát to připomínkování neprobíhá, takže bychom zveřejnili jeden dokument a do toho by si každý mohl psát cokoliv, protože přece jenom těch lidí, kteří jsou v Pirátské straně plus ve stanu, to jsou 2000 lidí a nebylo by to zvládnutelné tímhle s tím způsobem vypořádat všechny připomínky. Proto jsme to, proto vždycky doporučujeme, pokud se chcete věnovat nějaké konkrétní oblasti, obraťte se na příslušného vedoucího rezortního týmu a ten s váma probere způsob toho připomínkování těch programových bodů. Jinak samozřejmě v určitém okamžiku budou všechny předložené republikovému výboru a všechny procházejí několika koli připomínek, že se k něm vyjadřují všichni lidi z těch příslušných expertních týmů a z pracovní skupiny a následně i připomínkování z hlediska policy makingu z programového týmu, kde máme skvělého Marka Havrdu, senior policy making experta, a skupinu lidí od Pirátů a od Stanu, kteří připomínkují všechny body. A pokud byste chtěli připomínkovat úplně všechny body a máte proto nějakou kvalifikaci nebo kompetenci, tak se obraťte na mě a můžeme se domluvit, že po určitým zaškolení se můžete zapojit do téhle aktivity. Ale máme, ty práce máme hodně a nechce se nám úplně přibírat další lidi jen tak, aby tam opravdu si ty lidi prostě prověřujeme, aby měli přidanou hodnotu pro celý ten proces, protože to je extrémně náročný. Scházíme se třikrát týdně na setkáních, kde řešíme ty připomínky tak, abychom stihli ten program připravit. Jinak ty body budou předloženy po doporučení koaliční radou. Předpokládám někdy v dubnu republikovému výboru Pirátů a celostátnímu výboru STAN. Takže potom samozřejmě budou veřejně k dispozici a budou po tom schválení budou i nějak veřejně představeny. Já možná bych jenom doplnil krátce z praxe jako vedoucí dvou rezortních týmů, že u nás teda se podařilo docela hodně využít to, co jsme měli připravený už jako pirátský program, takže pokud jste byli už někdy třeba v listopadu nějakým způsobem zapojení do přípravy, tak je velmi pravděpodobné, že veškeré myšlenky zůstávají, ale upravoval se takový jakoby nějaký drobný tendence, jak to vyzní, takže rozhodně
žádný velký šoky, zároveň je to už docela rozsáhlý, takže se tam vlastně jde do větších podrobností, než jsme byli zvyklí, takže to spíš jako lidi víc uspokojuje, jakože se tam dostávají i ty témata, které doteď byly třeba pod rozlišovací schopnost našeho sněmovního programu. Děkuji moc, vyřizuju i díky Terezi Bovesové, která tenhle dotaz položila, a protože další dotazů nevidím, tak vám moc děkuji za tuhle práci, za ten report a poslaneckou práci a držím palce, ať nás ten výjimečný stav, jak se mu někdy říká, prostě už se nás drží co nejkratší dobu. No. Máte dál naši důvěru. Díky moc. A tímto bych rád vlastně prohlásil naši krajskou schůzi za skončenou. Máme 2 minuty do 8 hodiny s tím, že navrhuji, aby ti z vás, kdo s námi vydrželi celou dobu, aby se připojili za chvilku do pirátské hospody na Jitsi na známé to adrese hospoda. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a zase asi tak za měsíc na téhleté adrese. Čau.